Máme tu první měsíc a s ním i první téma. To téma nese název Než stiskneme spoušť. My totiž, když něco opomeneme nebo zkazíme jeden ten kámen, tak už nenaplníme ten potenciál toho celku. A z čeho se skládá? Tak my tam máme modelku, modelka má na sobě nějaké oblečení, stojí na nějakém místě, které my na té fotografii vidíme, a dále jsou nějaké doplňky nebo rekvizity. To jsou vlastně... Tohle je Janča, naše dnešní modelka. A abych se vrátila k tomu tématu, tak opravdu na začátku je neskutečně důležitý přemýšlet nad tím, nejenom kdo nám přijde a jak ten člověk vypadá, ale jak to celý pojmeme. To znamená, aby nám ty věci spolu dohromady korespondovaly. Na začátku začnu určitě tak, že si vyberu buď to tak, že bude přímo do toho sluníčka koukat, anebo bude přímo od něj. Pokud mi půjde do tureckého sedu, tak co se týká té pózy, tak má ty nohy prostě zrcadlově úplně stejně, má je stejně vysoko. Na té fotce z začátku určitě dávejte bacha. Teďka je důležitý všimnout si toho světla, kdy opravdu Janča, když nám skloní už obličej, když skloní bradu, tak se nám trošičku změní světlo. A my, aby jsme měli ten nejkrásnější portrét, tak když nám Janča zvedne, tady máme ty nejjednodušší portréty na začátku, v tom nejjednodušším světle, a postupně vlastně my jsme přecházeli do čím dál tím těžších a těžších póz. To znamená intenzita toho dopadajícího světla, tak tím větší je i intenzita stínu. Ale co se tam děje, je ta věc, že koukejte, já jsem změnila nejenom to, co je důležitý, jsou tyhle přechody.